Krásný horký den vám přeju a vítám vás na mém kanále Greja Drexlerová. Dneska si zkusím ještě jednou tier make-up. Tentokrát ale ho nebudu dávat pod oči, tam si dám korektor. Včera jsem to měla v Praze, jediný co, tak jsem měla pocit potom takové jako tady trošičku pnutí a maličko mě přišlo, že se tam rozmazala a jak bylo strašný teplo, tak si to zkusíme bez toho, aniž bychom dávali make-up teda pod oči, tam dáme korektor, ale jinak si to zkusíme ještě jednou. Líčení, vlasy mám ostříhaný, nevím, zda to je vidět, ale vzali jsme takovýhle kus. O finu jsme celkem nechali, jenom jsme to tady komiláno podklad pod oční stíny v té jemně studené růžové. Tak se koukám tady do mobilu, takže si budu muset vždycky vzít na pomoc trošku malý zrcátko, abych to měla dobře rozpracovaný. Mám skincare, Lamisu se sérem, raním a s Kioriankem. Kioriank s krémem denním s troškou oleje, to znamená, vidíte, že ta pleť se celkem dost leskne, je taková hodně nacucaná, nemůžu říct, že mastná, ale taková pěkně vyživená, takže každé 4 sekundy se prodá na světě tady ten jeden výrobek, Tirtir make-up. Korejský make-up, který má vyhladit, je plně krycí a udělá úplně nádhernou sklovitou pokožku. Tak si to dneska ještě jednou vyzkoušíme. Jediný rozdíl, který bude, nebudu ho dávat pod oči, on se má může dát, ale dám ho jenom normálně jako make-up a korektor si dáme pod oči. Já jsem ještě objednala jeden odstín tmavší, myslím, že 24 2TV. Ty by měl být s teplým podtolem, tohle je ten scent 23N, ale ten je neutrální, takže jako samozřejmě můžu ho mít, neříkám, že ne, ale myslím si, že by byl lepší. Naberu a musím k tomu ten. V té houbičce toho je opravdu hodně, takže nenanášejte další, až to vypťapkáte, tak dejte další, protože v té houbičce je toho nabraného opravdu hodně. Já mám miniaturní balení, potřeba bych větší, ta houbička je malá do ruky pro mě, takže určitě já jsem objednala teďka tu 24V, jsem objednala velký balení. Tak zatlačíme. Vidíte, že tam pořád ještě toho hodně mám na té houbičce. Vypadá úplně nádherně, já vám to zase přiblížím, ještě jednou, pletě jako sklo. No, to je hrozný to, kejhání tam. Mercier, tohle je 2N, je růžovej. Chtěla jsem koupit včera, jak jsem tam v minulém videu říkala, chtěla jsem koupit Ježišmarja, jsou asi u nás zase na zahradě. Ježiš, to je rachot, slyšíte to? Přišli se asi podívat zase k nám, nebo vykadit. Co pak tady děláte zase? Hřbete jako šílený. Asi se přišli podívat, tak ohlašovali příchod. Chtěla jsem koupit Natasha Denonu, ještě o jeden odstín světlejší, ale samozřejmě mají jenom buď Y2 anebo Y4, to mám. A já jsem chtěla Y3, něco mezi. Ta Y2 asi bych ji mohla mít, uvidíme. Já ho objednám a když tak to budu míchat, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tak to máme Laura Mercier N2 a tady mám právě tu Natasha Denonu Y4. A tady jenom takhle na to projasnění z té partie. Tady trošku.
že určitě objednám malý vzorek ještě jednoho tohohle toho make-upu v tmavší barvě. Aha, takže to nejde, protože vidíte, ono to, ta houbička bere ten make-up. Takže to ne, to není úplně dobrá volba. To znamená, že bude lepší určitě koupit ještě ovocín světlejší a udělat si to tím make-upem. Takže vidíte, ne korektorem, tam, kde je make-up, nemůžeme ťapkat korektorem. To je špatně, že já to musím tady opravit, protože tam mám flek, kdyby tam nic nebylo. Doufám, že to teda půjde. Takže trošičku, maličko je to v tomhle směru, pozor na to. Maličko zase té kontury, uvidíme, jestli to půjde, doufám, že ano. Já si samozřejmě zafixuju zase kolem očního okolí, určitě, protože tam mám ten korektor, takže hezky zatlačíme zase i na oční víčko, protože tam budeme dělat stíny a tušku, tak aby nám to tam prostě pěkně vydrželo. Giorgio Armani zase tady ta růžová nová tvářenka. Já takhle dám přímo na kůži a poťapkáme. Aha, takže taky ne. To je blbě. Takže štětcem zkusím. Jo, to bude lepší. Aby se mi to promísilo. Prstama ne, prstama to sundáme z toho. Tak, začneme. Uděláme si hlavně základ. Tady ten růžový jogurt, mek. Krásný základ pro růžové stíny na oční víčko. Po delší době si zkusíme zase Dior, tady ty růžové krásné stínky. Tady si vezmeme už ten tmavší stín z té kazetky a zase budeme de facto stmavovat to vnější oční víčko a propojujeme s tím růžovým stínem, který je nad tou kostí, zase nad tím obloukem. To samé znova, potom zase přidáme si tam neutrální stín, aby jsme zvětšili to pohyblivý víčko. A tady tím malým šetečkem si tu tmavou hnědo burgundy, nebo nevím, jak bych nazvala tu tmavší barvu, zase snažíme nacpat co nejvíc do řas. To se nám krásně propojí a udělá se moc hezký efekt, jak kdybyste měli linku kolem oka, ale miniaturní, tak abyste měli místo na to pohyblivý světlý víčko. Já jsem si vzala ještě Natasha Denona tady tu hnědou brown tušku na oči a zase do té vodní linky vnější natlačím ještě znova tu hnědou a trošku protáhnu i kolem toho zase na tom vnějším víčku. Dáme si řasenku L'Oréal Panorama. Prostě jedinečná řasenka, musím říct, že opravdu. Šedaná na konturka. Taková jemně růžová. Zůstaneme v té jemnější verzi dneska. To nemáme takový moc barevný. A tohle to je taková matná, hydratační rtěnka od MECu.
Fortuna Tell Me. Má takovej teplejší růžovou, není to úplně klasická růžová, je taková něco mezi, ale tomuhle líčení bude velmi hezká. Matná. No, a máme hotovo. Jsem chtěla ukázat dnešní oběd, protože se mi tak povedl, tak a je to úplně luxusní, tak vám to tady ukazuju samozřejmě. Okolo mám zase pinec, prostě já to dělám rychle, musí se to dělat rychle, aby se to nepřevařilo. Nedokážu mít nádherně upravený prostor, takže kdo by zase měl nějaký problém. Prosím vás, tady je nejdřív orestovaný česnek, potom sherry rajčata, a až je to trošku měkčí, zaleje se trochu smetany, dá se tam parmazán a na pánvičce vedle jsem na každé straně minutu dělala lososa. Osolila a pepřila a až to bylo hotové skoro, tak jsem to do toho dala. Tak. Udělaný batátový pyré, jedna batáta a do toho pyré trošku parmazánu a kopr. Kdo milujete kopr? Jako já, tak je to úplně božská kombinace. A zde mám mísu kombinace římského salátu a takových těch míchaných salátů s rukolou, olej, pepř, sůl a nic jiného. Trošku tady mám ořechy. Jsem tady zapomněla asi říct, že předtím, než se tam dá ten losos, tak se tam dá ještě špenát. Baby špenát plnou. Já jsem dala půl pytlíku. Takže ještě do toho špenát. Takhle mám nandáno, batáty, losos, já toho lososa minimálně dvakrát v týdnu mám, protože nevím, co jiného bych jedla, furt kuřecí. A tohle jsem objevila úplně extrémně dobrou kombinaci, protože vždycky jsem to měla jenom upečený nebo ofritovaný. A co k tomu, že? A toto je strašně dobrá kombinace, protože tam je i ta šťáva. Tak a jdeme papat. Tak dobrou chuť, který jsem našla, ukážu vám, napíšu vám tam potom odkaz, kde jsem našla z různé recepty i z kuřecího a tak, tak se mějte hezky a dobrou chuť.